Zdar lidi, zdraví vás Viny se svou herní sérií ze hry Battle Block Theater i se svým speciálním hostem. Ahoj, ahoj. A minule jsme nedokázali udělat tady ten level, už nevím, jaký to je, myslím 1.8 nebo 1.9, takže se ho pokusíme udělat v tomhle díle. Kdyby nám to nešlo na hodně pokusů, tak asi budeme stříhat. Když tak to nebudu asi říkat, ten střih, ale to asi poznáte vy v tom videu. Tak jo, můžeme se to vrhnout. Jdem na to. Ale přežila jsem to. Jo, jo, nahaluju se jako, to, jako vždycky, že? No, to teda ne, jako. Tak špatně na tom nejsem. Jasně. Au, au, bacha! Tak krásno, já jsem si přem... A mě se nenapíchni, prosím. Ty špekouné! Já nejsem špekatej. Fakt to bylo to strážný, jo? No. Ty seš případ! Jsem to trošku nestihl, no. Tak počkám, ne? Hop. Hop. Tak jo, tak soustředíme se na hru. No, konečně. Ne, nasazení v ledi. Dobře. A ne, ne to, bacha, jo? Prosím tě, hlavně se tady neusmáš. Prosím, prosím. Dobrý. Zase tam odřít já, jo? Jo. Tak jdem tady nahoru. Hej, uh-huh. Tak tohle tam drž, ale nějak dobře, jo? Jedem! Pojď. Co děláš? Co na tom je? Hele, a teďka tady budeme, počkej, budeme muset každý jako vyskočit jako... Tak já jdu do leva a jdeš tam, jo? To musíš jít doleva, pak natkne ten mrak do... Ale musíme být jako synchronizovaný. Dobře, tři, dva, jedna, teď. Co to je? Já se tak snažím. Ale mi to strašně rychle odbouchlo, já jsem na to ani nestoupil prostě. Musíš... Musíš... Myslím, že bude brzo čas na střih. Tak počkej! No, jenom makej ty. Au, au! Tak makej, makej. Jeden tu hej a druhý tu hej. Hezký. Počkej. Ne! Ne! Co jsi tam dělal, sakra? Proč mě nenecháš vlast první? No tak se nončo. Já tě přerazím jak hada. Já si ještě někdo to... Co tam děláš? Ty tam nikdy jsteš bejdy. Celou dobu tomu uhýbáme, jako. Hm.
Tak už se kurva sláš, Lančo. Já se snažím. Co známe. Uhni, uhni! No běž a nasadím si sám, já budu držet. Uj. No tak se snažím, ne? Když tady ten myslel, že nic jiného nedělá. Počkej, počkej! Mě tam neupálí hlavu. Kde seš? Já mám takový trošku malý problémek. To jsem neměla vidět. Jdeš první, jo? Ty máš takový štěstí. Já jdu tady po té straně, já? No. Takže 3, 2, 1, teď. Proč se tam nechou uškařit? Co je? Aha, já jsem to nepochopil, já jsem si tam můžeme zastavit a... Ne! No. Prosím tě, já jdu pro tu loď. Žboňk? Člověk ti nemůže nic věřit. Jo, tak tohle jsem si... Ale nezasloužil, jako. Jo? Jak to je? Jak do lesa volá? Jak se do lesa volá, tak se do lesa ozývá? Proč nesoustředíš víc? Hop. Sundej loď. Děkuju. Člověk, tady musíš všechno odedřít, že? Ne! Prosím tě, soustřice, jo? Nech mě jít první. Čekám. To já. Tak jedem, ne? Jdeš první, jo? Makám, bacha, bacha. Tak. Ale musíš rychle, je ti to jasný. Tři, dva, jedna, teď. Já jsem propadl tím dolů prostě. Proč, Lomču? Tak... Tak teďka půjde doleva a ty půjdeš doprava, jo? Dobře. Tam to je fakt těžký, ale tam mě tam prostě buchla ta kostka dřív, já jsem jim propadl. Macha. Ach jo. Co pak? Ne, ale mi to vyrvalo kule. Že bych o tobě něco nevěděl.
teď? Teď. Boom. Ty máš takový štěstí. Neskákej mi na prdel. A doleva. Tak pojď. Tak 3, 2, 1, teď. No. Prosím tě, hlavně se teďka nezabij, jo? Já nevím, co mám dělat. Jo, musím. Ne, ne, počkej. No, dobrý. Ježko, vybači, co to je? Sejmi je. Auajs. Neby mě, ale ho. Jak to nemám dostat? On mě volí. Ne, ne! Už to nebaví. Jo, to děkuju. Pokuje. Bacha, ti to nabíchne. Co? Tam ho nic vysavač. Tak já se tím... To je peklo tady ten levo. Já se mám soustředit, jo? To uklouzlo. Tak pojď, co se bojíš? Lamit? Hodně na hlavu. Ty bogo. Co? Nasadej, ne? Už tam jsem, ne? Jedem. No jo, nejvící mi se nerveličen z toho, že? Jistě. Tak 3, 2, 1, teď. Tak, to si to musím podělat, to si musím podělat teďka. Tak, teďka jsou tady ty. Co změní zbraní? Ty policajti, jo? No, no. Brečí! Dívej, on brečí. Jsem obrašil sám sebe. Dobrý. Ten já můžu zaost? Bacha.
Jo, my jsme to zvládli normálně. Já no jsem ne. Picnu. Ještě to nepočítám, ale bylo by to kolem 30-40 pokusů. A jo? Tady. Tohle je to tajmový kolo, ne? Tak tam ještě nechoď. Tak jo lidi, právě jsme dokončili první část, pak byl vlastně asi nejtěžší level vůbec. Tady ta jedna devítka byla teda hodně těžká, to jsme hráli asi hodněkrát. Určitě uvidíte asi se střih, protože těch pokusů bylo fakt velký kvantum, co říkáš? No. No. Dobře, přiznávám, většina failů byla z mé strany. No nic, nebudu to zdržovat. Pokud se video líbilo, dejte like nebo odběr. Určitě další videa budou. Asi děsně sestříhaný, protože tohle nám teda fakt trvalo. No. A... Chytej. Tak jo lidi. Mějte se. Uvidíme se příště. Nazdár. Čau.